Hezký večer. Začnu číslovkou. 48 688 883 korun. Že nevíte, o čem mluvím a nestihli jste losování sportky v neděli? Pak jste o hodně přišli. To je totiž částka, kterou vyhrál sázející z Prahy, když si vsadil 200 korun a vyhrál přes 48 milionů. Tomu se říká dobře investované peníze. Gratulujeme. To už je ale minulost, před námi je nové losování. Všichni sázející jsme na stejné startovní čáře. To je především informace pro vás, kteří jste starší 18 let. Ti mladší, ti si určitě užívají letní prázdniny, možná na některém z příměstských táborů, které jsou čím dál víc populárnější. Tak například v pražských Letňanech se děti učí badminton. Klub SK Prosek Praha uspořádal pro své členy i nové zájemce tradiční letní školu badmintonu. Už třetím rokem se koná jako příměstský tábor v Letňanech. Začátečníci se během týdne zábavnou formou seznámí se základy badmintonu. Ti zkušenější si prohloubí svoje dovednosti. Jsou tady i ty nejšikovnější, ale zároveň i ty nováčci, takže obou dvou ten trénink přizpůsobujeme, ale dokážeme prostě naučit fakt ty základy badmintonový. Mají vždycky dvouhodinový trénink, což znamená, že je v tom spousta her, je v tom nějaký badmintonový drill, mají do toho občas nějaký i posilování třeba. A je to i o tom, aby ty děti poznali, co to je vlastně badminton. Badminton je fyzicky náročný sport, dobrá kondice a výdrž je nutností. Ideální věk, kdy s badmintonem začít, je mezi 7. a 9. rokem. Děti trénují dvakrát do týdne, s přibývajícím věkem roste i počet tréninků. Takže už je to hodně víc o těch dovednostech, je to o té technice, je to právě o tom pohybu, aby dostali tu kondici, je do tohoto posilování, takže pak už se to prostě nasčítá a prostě junioři a dospělí trénují pomalu každý den, neli dvoufázově. Badminton je u dětí velmi oblíbený, zvyšující zájem zaznamenává i badmintonová škola v Letňanech, která je základnou pro prosecký klub. Tady jim dáme ty základy, dáme jim prostě to, s čím by měli odejít do toho klubu a tam a ten klub už si vlastně můžou vybrat. Svůj oddíl badmintonu můžete najít na webu Sport v okolí CZ, který je projektem Sasky a Českého olympijského výboru a má za cíl dětem usnadnit jejich cestu ke sportu. Máme dosportováno, pojďme na první tah. Je jasné, že i dnes 22. srpna nás čeká hra o 5x 2 miliony korun. Pokud se vrátím ještě k nedělnímu losování, tak nejvíce úspěšní byli v Ústeckém kraji, tam po 2 milionářích, po jednom pak v Jihomoravském, Pardubickém a také v Praze. Číslo 4, 11, 3, 17, 39, 14 a dodatkové číslo 21. Čísla v prvním tahu už dobře známe. Jaká budou ta ve druhém tahu? Ve studiu vítám také notáře, který kontroluje průběh celého losování. Nezarejeme také o velmi zajímavý super jackpot 73 milionů 200 tisíc korun. 21, 22, 1, 38, 11, 32 a uznáme i dodatkové číslo 23. Poslední losování, které nás dnes ve sportce čeká, je šance. Věřím, že jste si vsadili šanci, abyste mohli vyhrát velmi zajímavou výhru. Tak se pojďme podívat na vylosovaná čísla. Tady jsou 345 709. Gratulujeme dnešním výhercům a především vám, kteří jste vyhráli 2 miliony korun. Jestli jste vyhráli, tak to si zkontrolujte na našich terminálech Sasky. Díky, že jste se dívali a těšíme se opět příště. Na viděnou.